Jelikož nám právě začal Clayfest a s tím i Carnival event v Don't Strap Together, podíváme se dneska na to, co v takovém eventu můžete vytvářet. Hra nám dovolí postavit si celý zábavní park s 6 minihrama a se spousty dekoračními předměty. Za odehrané hry dostanete tikety, za které si můžete kupovat různé předměty. K odměnám se vrátíme později a nyní si řekneme, jak s eventem pořádně začít. První je třeba najít vránu korvuse, což je NPCčko spavnující se u portálu. U něj nakoupit zase a zlato strom. Ten si pak můžeme kamkoliv zasadit. Když na postavený strom zazvoníme, korvus k nám přiletí a můžeme začít nakupovat. Můžeme si kopit kity se všema minihrama, stánek s odměnami a v poslední řadě mince, díky kterým můžeme minihry vůbec hrát. Jak už bylo zmíněno, je tu 6 miniher. První z nich je jednoduchá hra, kde se snažíte najít všechny vajíčka se zlatou hvězdou. Vajíčka se snažíte najít co nejrychleji a s tím, že se vám vždy na začátku nového kola ukážou. V další hře krmíte ptáky. Dostanete do ruky hrst červu a vaším úkolem je ptáky co nejrychleji nakrmit. V další miniře se spavnují vajíčka na kolečkách, které se snažíte nahrát zpátky ke středu. Můžete si zde trošku pomoci s postavením zdí. Poté tu máme Shooting range, kde se snažíte se trefit brouky, kteří se neustále objevují a snažíte se přitom netrefit bezbrané ptáky, kteří se vám v průběhu hraní můžou objevit také. Máme tu i obyčejné kolo štěstí a následně taky pinball, kde si ale můžete zvolit, z jaké dírky míček vypadne. Tyto minihry jsou čistě náhodilé, takže nemůžete předem ovlivnit, kolik tiketů dostanete. Některé minihry se dají odhrát společně s lidmi na serveru, ale není to úplně potřeba. Takže pokud hrajete sami, nezoufejte, stejně si event můžete v pohodě užít. Za hraní her dostáváme tikety, které pak můžeme směnit ve stánku s odměnami za užitečné předměty a dekorace. Máme tu třeba popcorn a nápoj z kukuřice, který můžeme jíst a nebo jej dávat okolním ptákům z karnevalu pro nějaké mince a tikety navíc. Dále si zde můžeme koupit balíček semínek, ale jen kukuřičných. Což je celkem škoda. Tihle ptáci mají očividně kukuřici asi velmi rádi. Je tu na výběr i nějaké oblečení, které nás bude chránit před teplem. A pak jsou tady už jen dekorace. Podle počtu dekorací u stromu se nám strom vylepšuje a spavnuje se kolem nás více těchto menších vran, které nás během hraní můžou sledovat a dávat nám tikety navíc. Zakoupené dekorace jsou většinou jen dekorativní, nečekaně. Některé jsou ale vzácnější než jiné a některé mají dokonce využití. Třeba tato dekorace, která svítí, ale ne moc dlouho. Je třeba ji teda zapínat a to velmi často. Některé mají různé variace, to znamená, že tato svítící dekorace může po postavení vypadat vždy trošičku jinak. Další tu máme zbratelské sochy, které padají z těchto dvou mystery boxů. Jedná se pouze o zbratelské předměty, které nemají žádné využití. Může vám ale padnout tento vzácný třpitící se strom, který vypadá hodně pěkně. Když si chcete zábavní park přemístit, tak dekorace a menihry se dají pomocí kladiva vždy bez penalizace zničit. Rozbalené sochy se vám taky vrátí do inventáře, ale ve formě mystery boxu, tak musíte dávat pozor na to, ať se vám při přemístěvání nezamíchají. Jediné, na co vám kladivo nepomůže, je strom. Ten musíte sekerou pokácet. Když ji ale normálně pokácíte, dostanete strom zpátky a můžete ji v klidu zasadit někde jinde znovu. Osobně se mi tento event nápadem hodně líbí. Nikdy jsem neměl možnost se na něj pořádně do hloubky podívat, takže jsem velmi rád, že jsem to udělal. Všechny věci z karnevalu se dají použít jako pěkné dekorace v bázi, což já jako primárně stavitel dokážu ocenit. Já vám moc rád děkuji, že jste se koukali. Líbí se vám event? To mi můžete napsat dolů do komentářů. Taky mi můžete dát odběr, ať vám další video o Don't Starf Together neuteče. Můžete mě taky navštívit na Twitch TV, kde pravidelně streamuji. Případně můžete navštívit i náš komunitní Discord Don't Starf Server. Tak se mějte krásně a ahoj.